Viking Child je hra na Lynx. Zřejmě se bude jednat o nějaký vikingský dítě. To jsem teda opravdu zvědavej. No jo. Asi jo. A tenhle obrázek vypadá hezky docela. Ten první byl divný. Takže můžu dát kód, takže to bude asi nějaká delší hra. Highscore si můžu prohlídnout. Dobře. Efektní. Takže dáme start. Mapa pěkná. Co to tam je za majáky v prostředku? Takže vesnice nějaká. Začínáme ve vesnici. Je. To jsem já, tady ten velký, jo. Co to tam po mně hází? Takže já teď něco zapichu. Ježiš, to je nějaký pomalý. No. Takhle, když jsem normálně, tak jsem takový tlustej. A když padám, tak jsem najednou zhubnutý. Tohle to je nějaká kytka, ne? Zabiju to. Můžu to zabít? Jde. Jde sem prachy. A ty skoky jsou nějaký hrozně zpomalený. Jau, mě to zabilo. Doufám, že mi neubrali životnost. Vypadá, že ne. Já mám tamhle dole nějaký bomby. Je tady čas. Čas tady nevidím. Skóre prachy mám 40. Tak co to je? To je nějaká želva s kladivem. Dole mám bomby. Se to může nějak měnit, ne? To je pauza. Čekaj, tady mám ještě speciální tlačítka, tak. Pak tam mám nějaký koule na provazu, ohně, blesky a nějaký lektvar. Tamhle vidím nějaký, co to je, to jsou nějaký... Jo, jsou to, to je tamhle část, to jsou hodiny, ježiši. Tak to ne, to nechci. Tebe zapíchnu, tady nemáš co chodit s nějakým, nějakou sekerou nebo co to je. Můžu sem líst? Můžu. Je nějaký prodavač. 20 a 30 korun. Za 20 korun, tyjo, to nepoznám, co to je. Máme koule na provazu, to poznám, a tady to vlevo, to nevím. Každopádně já mám 55, tak já koupím to vlevo. Dej mi to. Aha, jsou bomby. A tohle koupím taky, koule. Dobrý. Tak, a když chci hodit něco, tak asi musím tímhle. Tímhle? Ja! Bukne to. To teda nic moc. A tohle? No to je normální zbraň hození. Jo. Mám to ale dost přes ruku, takže... Nějakej nanuk. Zabij to. Zabiju nanuka. Nepřátelská moucha, jak to jsem to nesebral? To ona přežije jeden pích. Skákající nanuk. Skoč do toho. No, tak ne. Tak, kolik mám peněz? 90, už jsem bohatý. Tady musím spadnout, nic jiného mi nezbyde, ale já se přizabiju. Co to je? Jaký shooter mi spadl na hlavu. Ale je to v pořádku, byly to body. Tak teďka můžu nahoru a tady je zase běžec. A nějaký dveře, jdu nakupovat. Mně to připomíná Wonderboy in Monsterland. Tím stylem. Tam se taky takhle chodilo do dveří. Fire. Koule, srdce a bomba. Dáme si srdce, jak bychom se vyléčili. Moc ne. Fire vyzkouším, co to dělá. Skopnu z toho regálu. A to by stačilo.
Takže Fireball, Fireball. Nevím, jestli to hází tím nebo tím. Asi sakra, zrovna tím druhým. Takže Fireball, až tam někdo bude, jak já to není hodím. Nebudu to tady plejtvat. Mě ubil životnost? Ubila jako časem, jo? Že mi dojde čas nebo co, tak mi ubývá životnost. Asi. Co to je? Au. Zabiju tě. Tak, tady je nepřátelský nanuk, já ho sejmu fireballem. Tak. A ho asi zabít nebudu, protože je to takhle blbě. To jsou skoro, anebo že bych tam vyskočil z téhle strany, au, no, se mi vyplatilo, nejdu tam. A takováhle grafika plošinovky se mi líbí, že je tam čistě modrý pozadí, že je to krásně přehledný, akorát teda... Oni jsou mnohem rychlejší než já. Tam nejdu. To je nějaký rozbořený, tam asi nevlezu do těch dveří. Rozbořený nějaký hrad? Co mi to spadlo na hlavu? Něco? Zabiju. A tady se tenhle ten běžec. Studnu jsem objevil, můžu do ní skočit? Vypadá to, že ne, ještě to vyzkouším. Jde? Hele. Uá, já chci na lano, chyť se. Tupče. Doufám, že se nezabije. Ne, ono to vypadá jenom drasticky, ale nic se mu nestane. Ani mu neubere životnost. Tak běžec a nějaký červové. Já hodím fireball asi. Že jich tady tolik. Ježiš, já myslel, že to proletí. Červ má 3 životnosti. 3x jsem musel píchnout červa. No, teď mi dojde čas, takže... To mě zabíjí, jo. Já nevím, co to bylo. Takže mi... No, ještě mi to spadne na hlavu, no. Kdyby to nestačilo. Kde čas, takže já umřu, protože já už mám nula. Nula životnosti, no, teď mi to šlo. Ztratil jsem život, aha. Takže to mi jenom doplní celou životnost. Všechno pokuchám. Bych potřeboval nějaký fireball, který bych hodil. On by proletěl všechny nepřátelé a všechny zabil. Kuře! No, jsem ho chtěl kuchnout, jenže já když padám, tak nemůžu kuchat. Tady do těch dveří bych se chtěl podívat, tak já tam vlezu. Ježíš, to je boss. Ježišmarja. Má životnost tam, to je dobrý. Takže už jsem mu trefil. Já jsem ho ale netrefil. Já mám fireboly, neměl by si se mnou zahrávat, na. No to nic neudělalo. No, tady ti dám bombu, na. Počkat, já tě kuchnu. Tak, do tršky hezky. Já nevím, proč mě nacucnul. Já jsem k němu nechtěl chodit. Já si dělám po Karlovsku, v něm prostě budu a sejmu ho. No, on mě vodku odsouvá. No, zase mě odsunul. Jsem se vůbec nehnul. A jaká je tu hej. Prachy. Čekat, já to zkusím přeskočit, abych si to nevzal. Nejdřív to tady vyberu. No, to je opravdu kopie toho Wonderboye. Protože tady normálně ty peníze jak padají. Tady je to na šutr, tady to není vidět. Můžu to pauznout. Ty peníze jak padají, tak oni se točej. A když je tam nechám, tak oni se točej, až se dotočej úplně jako spadnou na zem. A pak asi zmizej. A přesně tohle je v tom Wonderboyovi. A stejně ten boss se takhle rozprskne, vprostřed je klíč. A okolo jsou věci. Mě asi spadne na hlavu. Já jsem tam ani nevlez, ono mě to vykoplo rovnou. Jo, takže peníze se točí. To není peníze tohleto.
Dej mi peníze, ale chci vidět. Ne, to jsou nějaký zlata. Budu muset jít nahoru, je to jasný. Ale tohle si kuchnu, z něj by mohl vypadnout peníz. Tak já nevím, jestli tam vypadává něco jiného, už se mi tomu nechce věřit, ale... A mám klíč, takže někam můžu do něčeho zamčeného. Shooter. Mám 260 korun. Peníz. Jo, on se točí, točí. Nebo že by u toho bose to vypadalo jinak. Se mi zdálo, že to tak jako fungovalo stejně. Teďka se zdá, že tady ne. Tady se to točí normálně. Kuřem vypadalo na hlavu. Tady budu muset jít nahoru, to je mi jasný. Tak já nevím, jestli to mám nejdřív tady proskoumat, nebo nejdřív se tam podívat. Tam se nejdřív podívám. Vypadá jak věž v Nebulox. Ta hra s tím prasetem, jak se chodí dokola. Nahoru. Kde jsem se dostal asi do druhého levelu. Ale dveře. Tady někdo něco prodává. Ve věži, kam se nedá dojít. To asi moc velký kšefty nemá. No, jako fireball. Dobrý, koupíme si fireball. To asi stačí, já bych chtěl třeba nějaký lepší meč. Nebo nepadání z vejšek. Vy jste se tady zase narodili, sakra. Tady jsou dveře, a ty jsou určitě zamčený a tam použiju ten klíč. Ono to tam vlezlo samo. A hele, jsem dál. Přes vodu jdu do hradu, jo. Jo, hrad. Připrav se na hrad. Tam je sopka, poušť, nějaký hory, možná lesy a ještě nějaký ty majáky, nebo co to je v tom, v té vodě. No jenže jak je to na čas, tak se obávám, že za chvíli mě to tady vykuchá. To bude konečná. Takže tady musím vnitřkem nahoru. Pták. Úhlavní nepřítel. No tam nevylezu. Já, game over, no. Tak to jsem teda přivolal rychle. Bude tady nějaký připojení? Ten pták lítal o něco vejš, než mám meč? Nebude. Co to je? Napiš jméno. A co do. A to je hezky zpracovaný tady to zapisování. Sice jako nepraktický, ale hezky. Vystínovaný. No teď zkusím start. Teď budu týden hledat nějaký end. OK. Tak. Kde jsem? Já se tady nevidím. Jo, druhej, aha. No, jsem skoro se dostal na první místo. Na první pokus. Tak, no, ale žádný připojení tam není, no, tak to nevím teda. Dám tomu ještě jeden pokus. To je blbý, že je to tady na ten čas, že já musím spěchat, že mi to bere životy. No. Takže kupovat toho moc nemusím, to už víme, takže já budu spěchat. Na druhou stranu, kdybych si nakoupil nějaký ty věci na toho bose, tak bych ho mohl zabít jinak, než abych v něm stál. No, uvidíme, jak to dopadne. Tak, padám dolů. No a když tomuhle spadnu na hlavu, tak s tím se nedá nic dělat. Prostě mi je ubere. Jo, on ještě skáče, no, tak to je dobrý, no. Už myslel, že je po něm, tak jsem přestal útočit. Tak, já tam nepolezu. Já polezu rovnou dál. No, tohle nevím,
Můžu to rozstřelit? Nemůžu, to musím asi přeskočit. Tak, pár nanuků posekám. Nemůžu odolat to sebrat. Když je jasný, že kor, když je to shooter, že je to jenom skóre, že mě to nemusí zajímat. Stejně mám nutkání to sebrat. No, to mě se sejme ještě vůbec, než dopadnu. Ještě tam mám ten blesk a lektvar, to jsem si ještě nekoupil. Což znamená, blesk bude, že všichni na obrazovce bouchnou možná. A lektvar bude, teď to byl ten placatý peníz. Ale nevím, jestli to byl peníz teda. Lektvar bude, že mi doplní životnost. No, sem musím pro ten klíč, to je jasný. Spadnu na držku. Najednou mám takovou malinkou hlavičku a ještě se tam zmátořím, tak mám takovou gebznu. Aha, stačí držet. Zbytečně mačkám. No, ale stejně, i když držím, tak on to může vychytat tak, že mě trefí. Kuře, ale zkusím kuchnout ne takhle. To mám bez problému. Jo, teď padá placatý peníz. No, zase to tady nevyzkouším se podívat na to, jestli se úplně splácne. Protože jsou tady na nuci peníz. Jo, teď se kotrmelí. Ne, on začne blikat a zmizí. No, tak je to jinak. A to už by bylo opravdu extra detail. Kdyby to bylo stejný. Ztratil jsem život, no, já si myslím, že předtím jsem ho ztratil taky tady někde. A nebo dokonce až dál. Takže ten spěch není úplně nejlepší strategie. A navíc já si můžu koupit tu životnost, jo, co jsem taky neudělal. A tady je ten boss, já tam vlezu. Taky divný králík. Že mě to nacucává. Tak, je tu hej. Musí věcičky. No, tak jsem to neproběhl, ale to je jedno. Aspoň šetřím čas. Kukne. Proti tomu asi nejde nic dělat, leda, že by to šlo nějak načasovat líp. Než takhle automaticky. A jdu pryč radši. Ta krysa tam do mě zobe. Ještě, že neumí chodit po schodech tenhle ten. Takže ho tam můžu v klidu nechat. Mám 220 korun, to bych si mohl koupit nějaký životnosti, ideálně životy. Ale to se asi nedočkám. Kruci. Jsem mu načal, teď se mi to tam nechce nechávat, no ale musím. Tak jsem dodělal druhýho. Jo, tohle to zase musím přeskočit. Tady bych měl mít asi tady ty power-upy, no přesně jsem si říkal, že on už nebude střílet. Na ty power-upy, tak ho sejmu na dálku. Bohužel, nenakupoval jsem. Tady nakupovat nechci, tady nemá srdce, takže tady nebudu se zdržovat. Kuře mi spadlo na hlavu. Skákající na nuk. Jsem myslel, že po něm, tak jdu do něj. On zebne až chvilku potom. Tak to mi nevyšlo. Tak, sem vlezu. Podle mě sem by mě to nepustilo, kdybych neměl ten klíč, protože tohle je konečná v tomhle levelu. Tak. Teď jsem v druhém. Kde mám nějaký počet životů? Tady ani nevidím asi žádnej. Tak já nahoru nejdu. To bylo moc nebezpečný. Takže půjdu sem a zjistím, že tudy se nedá, takže jdu nahoru. To bylo rychlý. Problém je, že já nevím, jak dál. To je
Našel jsem ptáka, zabil jsem ptáka. A to musím skočit takhle na druhý. Na druhý hrad, na druhou věž. A zase zpátky. Je zajímavá oklika teda. A teď já musím zabít dalšího ptáka, který lítá zase takhle blbě. Jo, je tu hej. Jo. Už jsem dál, než jsem byl. Tady je i animovaná vlajka. Nemusím k ní třeba. No, nemusím. Skákat na ten mráček radši nebudu zkoušet. Bych dopadl zase úplně na začátek určitě. Takže teď tady chodím po hradbách, co to je? Je velký nepřítel? A jenom tři rány je tu, hej. To je i ta myš nebo červ, nebo co to bylo, byla na tři rány. Nějaký meč, dejte mi ho, já ho chci. On je to tady vystavený, já si to nemůžu vzít. Tam jsou nějaký dveře, tak si tady vemu ještě prachy a jdu nakupovat. Doufám, že tam bude životnost. Nebo život. Životnost tady je. Klouk, jo. A život, hele. A kolik mám? 290. Tak já si vemu život. To nakopne. Skopne život. 130, takže klouk. To ještě nemám. Sekund. Budu asi neviditelný. A pak si ještě nakoupím tady životy. Kolik mám? Ještě stovku. Tak budu týden nakupovat. No ono je hezký, že tam přijde ten člověček a skopne to a ono to tam pak půl hodiny padá. Protože je to takhle propracovaný, ale když si člověk chce nakoupit plnou životnost, tak tady čeká půl hodiny. Ještě jeden. Ještě jeden. Tak a můžu jít do exitu a jdu. Můžu pokračovat. Jo, tamhle přes ty životy mám jedničku, to znamená jeden život. Asi. Pták, ale ne, tyhle ty nemám rád. Jo, já jsem neviditelný vlastně, takže já tady můžu vždycky takhle spadnout asi. Neměl jsem tamhle vyskočit nahoru, měl. Kruciál. A nebo jí tamhle doprava. Kam až tohle to jezdí? Až sem a takhle skočit sem. Ne, tam to nepůjde přece, to je zeď. No, já jsem tady vyhodil nějaký prachy. Takže to jede dolů. No, takže klouk jsem vyplejtval jenom tady na to. A sem mám jít, jo. Abych nešel někam zpátky. Ne, co to je, nějaký nový nepřítel, hubenej. Vrať se. Se tady jdu něco koupit, jestli jsem vydělal nějaký prachy, moc ne. Fire. Ale tady nic moc nemají. Já si koupím teda ještě životnost. Já jdu pryč. A mi stačí asi jedno. Dobře. Tak, můžu padat. Tak mě sejme za letu, když padám a nemůžu nic dělat. Tady mají meč nad tím, že by tam prodávali nějaký meče, asi těžko, že jo. Tady je nějak hodně života, zapade. No, jinak nic, tenhle je jenom léčírna. No, tenhle je nějaký skákací. Jo, takže sem budu jenom padat dolů. Tudy vylezu, vyjedu nahoru. A musím přeskočit a tam mě bude otravovat ten pták. Doufám, že já ho tady sejmu a pak jenom budu přeskakovat. Pojď, ptáku. Kde je? Že by nepřišel už? Já mu nevěřím. Je! Samozřejmě, že přišel. A jak to, že já jsem šel po té plošince? Já po ní musím chodit, jo, do strany. Jaký divný, já myslím, že mě bude vozit. No nebude mě vozit. Kde jsi tady vzal sakra, i ten nikdo nikdy nebyl. Všichni jsem tady vyvraždil. Najednou je tady on. No, takže plošinky, které mě neposouvají do stran, ale musím chodit, no tak to je blbý. Protože když na ní nalezu blbě.
A tady ta mě vozí, jak to? Jak to, že jedna mě nevozila, druhá mě vozila? Tak to je nějaká chyba. Já musím pryč od toho ptáka hustýho. Tak, rychle přeskákat a pryč. Mě asi odveze, neodveze. To jsem klesnul moc. Ptáku, vrať se a vypadni. Dobrý. Můžu pokračovat. Život ještě mám. Proč je tady ta místnost? No, tak mi právě ubili, protože mi došel čas. Ježíš, takových plošinek tam. Co mi snad zdá. Ještě pták do toho. No, to je chodící plošinka tohleto. Ježíši Maria. Tak to je peklo. Chodící plošinka. Já musím toho ptáka zabít, to se nedá tohleto. Tak a je po něm. Bude největší problém čas. Ale že to skončí tady. Tady to skončí. Tak já vyskočím nahoru, vlezu si sem a tady si něco koupím. A třeba životy. Životy, mám 70 korun. Doufám, že mi tady neubývá čas během toho, co to tady nakupuju, protože já koupím 5 životů a jeden mi zmizí, nebo životností. Kvůli tomu, že došel čas, ne. Ještě 3 můžu koupit, to mi akorát nevýjde, protože já chci jenom 2. Jeden a druhý mám plno. Tak, exit. Ne, exit. No, teďka tady budu zase padat úplně na začátek. To bude asi padat dolů, že jo? Jo, ale naštěstí to můžu takhle vybrat. No, tak to bylo jednoduchý. Tohle jde zase nahoru. Tohle lehce zabiju. Teďka nevím kam, asi doprava, no. Zase pták. Zkusím skočit, ne. Radši spadnu podél zdi. Nějaký naštvaný hodně tenhle ten. Rozjetej pěkně. Tady mají všude samý vlajky. Ježíši, co je? Jak to? Tam nebyla díra. Podvod. Nějaká hladomorná zase. Ale jsou v ní lidi. Takže to někam povede. Někdy jsem to nezebral. Jo, to vyskočilo další. Jedno bylo z nepřítele a druhý bylo ze zdi, že jsem tam vyskočil. Taková tajná věc nějaká. Tak tady hladomorně si něco nakoupím. Blesk. Blesk můžu vyzkoušet, to jsem ještě neměl. Zapade. Třeba budu rychleji nějaký chodit rychle. Ale mám 2. A ne, to spíš hodím. Asi to navolím. Zkusím to hodit tady na nepřítele. Jo, ono to zmrazilo nějak trošku. Ale nic extra teda. A byl nějaký načatej. Stačila do něj jedna rána. Tak co je tady novýho? Život 160, to nemám. Klouk 30, taky nemám. Na koule bych měl. Ne, na bomby. Ale to je takový šumítko, nevím k čemu. Mě zajímalo, jestli to přeskočí, tahle ta díra. Co jsem sem spadnul. Tady lítal pták, no samozřejmě. Zkusím kuchnout. Až se ještě vrátí. Povedlo se, tak když jsem ho zabil, tak si to seberu, ten bonus po něm.
No, tady jsou se dveře, tak se do nich podívám. Já myslím, že už mi nic nového nenabídnou, ale tu flaštičku by mi mohli. Tady, flaštička, ale zrovna je, o ní mluvím, 60, mám na to, tak si to vemu. Podle mě mi to dá plnou životnost. Tak, mám flaštičku. Použiju ji, až bude zle. A pak zjistím, že to dělá něco jiného. Se nebudu zdržovat tady těma bonusama. Na každém schodě nějaký bonus. Jako dobrý nápad. Prčic. Jedeme ještě vejš. Ne, tam jsem nechtěl, kruciál. Třeba tam nikdy nespadnu, tak jsem tam nemusel padat. A zabíjet ho. To by bylo neúbený, jo. A já jdu zase cestou jakoby zpátky. Jak je na tom čas, nic moc. Proč je tady cesta doprava, když můžu jít doleva? Já zkusím jít doprava. To asi budu litovat. Já myslím, že je to ta samá cesta, kudy jsem šel minule, ne? Nebo ne? Možná ne? Tak nevím, kam to vedlo doleva. Možná tam bylo jenom něco, co jsem mohl sebrat a... Ježišmarja, boss! No, hodím tohle, bleska. Já jsem ztratil život. Jsem nestihl ani použít flašku. Uf, je tu hej. Co mi teda dal? A do prčic. A doplnilo mi to. No pozdě, no, když už nemám život. Level code, hele. Omega Man. Omega Man. Kam jdu? Do lesa. No jo, když je to dole napsaný. A koukám, kam mi to kreslí cestu. No, vypadá to furt stejně. To je nějaká naštvaná houba. Tohle za kuře divný. Kuře s bruslema nebo co? Ne, tam takhle nevyskočím. Takhle by to nešlo. Co to je, nějaká bossa? Tam je zase nějaký vyžraný červ. Asi teda přehodím tohle. Jsem nečekal, že ten boss bude takovej zlej. Nevím teda, jak jsem ho měl vyřešit líp. Protože on to tam sekal hlava nehlava. Dobrý, jsem nahoře. Stoupám do korun stromů. Jau, i červisko, hnusný. No dá mi šutr. Se teda předal, no, jak tohle to mám asi přežít. No, tak takhle zřejmě ne. Tady začnou komplikace. Je, já musím chodit. Pojeď. Skočím. Dobrý. Ne. No tak to bude problém. Červ se objevil znova. Jo, jsem tady. Já jsem se odrazil, aniž bych chtěl. Ježiši. Dobrý. Jsem tady. Nějakým zázrakem jsem to dal. Zabiju červa. A rychle pryč odsaď. Zase nějaká... Tohle je rychlej červ teda. Tady jsou zase tyhle ty plošiny. Musím zabít, protože tady budu hodně padat. Já jsem myslel, že tady bude díra tady mezi těma větvema. Ty parchanté?
Zhebni. To nevím teda, nevím, nevím. Ale jo, jde to. Pokud by mě ten moucho, motýlo, vosa neposlala po druhý dolu. Tady umlátí. Se na něj vykašlu. Já ho musím zabít. To tady nemůže pejt takhle. Tak. Už mám málo života, takže já použiju flašku. Použil jsem flašku. A vůbec mi to nedoplnilo. Sakra. Já jsem zahnul na špatnou stranu. Tak. Tak nevím, co se stalo, k čemu ta flaška byla. Každopádně mi to vůbec nepomohlo. Takže za chvíli skončím. Tamhle je děura. Co když skočím do děury? Nejde. Půl srdíčka. Takže jedna rána, anebo mi dojde čas. Tam mám asi skočit. Že mi to nevychází. Musím prostě počkat, až mi to vyjde, no. No tak tady odsaď už nevyskočím. Červ mě ještě dodělá. No, to říkám. Game over. Já se prepíšu, jenom to takhle jako potvrdím. Takže samozřejmě první místo. A když dám kód, bude tam už napsaný. Samozřejmě, že nebude, ježišmarja, to byl ten Omega Man, ne? O. Ome. Kde je E? Bylo A, B, C, D, E. Do prčic, s tímhle ne. Ne! Om. E. G. Omega. Man. Jestli si to pamatuju dobře. Man. Je kalem N. Omega Man. A teď OK. Ještě, ale to už jsem asi přejel, ne? OK, teď. O, úspěch! No, takže jsem v lese. Začínám od začátku, že jo. Si to dám ještě jednou. Já půjdu tady dolů. Tady jsem nebyl. Jo, on si chodí i po schodech, hele. Nový nepřítel. To je novinka. Já nemám prachy. Jo, mám 100 pade, jo. 100 pade, já nic nechci. Je to hrozně neakční, ale jak on leze pomalinku. Se dostal jeden zásah a letí sklně pryč. Tady ty sklápějící plošinky, které visejí v nebi. Není úplně šťastný vynález. Ještě já to musím správně načasovat. A co bych se takhle odskočil? Jo, tak to bude lepší. Ale podle mě skončím na tom samém místě.
je šílená věc. A jak je to pomalý, tak to ještě načasovat na něco, to je peklo. Dobrý, no. Takže zase znova. A teď to vyjde. Dobře. Tak, přest. To by mělo vyjít. Dobře, tady zase osa hnusná. Musím sejmout okamžitě. Tak. Je zase nějaká díra ve stromě, ale to je jenom jako. A teďka při získáka tohle to bude horší. Se propadnu zase kdo ví kam, ale nakonec to vyjde, dobrý. No a teď jsem tady, kde jsem skončil. Si myslím. Jo, tady je ta kulatá díra. Se znova objevil ten červ. Tady musím čekat, až se to sesynchronizuje nějak, jak by mi to vyhovovalo. Což se právě stalo. Čekat, já nevím, jestli jsem neměl skočit rovnou na druhou stranu. Neměl. To mám přeskočit, jo. Tak to je peklo. Tak tady jsem asi skončil. Protože skákat ten konec té větve je tam jako zelený. Já nevím, jako, kde je konec vlastně, kde mám skákat. No. Počkej, až tam pojede ta plošinka, abych mohl když tak se odrazit. Tak musím trošku dál. Tak. Jo, takže zadařilo se. Sejmu červa. Ne, pomalej, ten je v pohodě. Pokračuju dál. Za chvíli čuchám bosse. Tohle radši přeskočím, nerad bych spadl někam na začátek. A ty originálně zase přeskakování. Tenhle ten mě vykopne, že jo? Podivu ne, ale kdyby se mu to povedlo, tak spadnu dolů a můžu zase líst nahoru. A než se mi to povede, jak by se tam objevil znova, to by nebylo veselý. A tohle celý přeskakovávat, ježišmarja. To nechám vyjet nahoru a pak to přeskočím, abych tam dolít. Zatím se daří a teďka jdu zase přes ty samý místa, kde jsem už šel, že jo? Takže když tam spadnu, tak budu zase úplně na začátku. To se mi vůbec nechce, teda doufám. Doufám, že to tak nebude. Tady jsem měl asi jet po té plošině, nebo nemusel? Nemusel, koukám. To se divím. Tady vyskakuje. Tak proč tam ta plošina byla? Pomalej červ. Toho zmasím jednoduše. Jaký bonus ještě tam byl. No a tady to někam vede, takže se nevidím, kde je konec. Takže, ale tady to mám rezervu, jak daleko skočím, takže to je v pohodě. Peníze, ale tady můžeme nakupovat. Takže co tady, jo, ono mě to nacucne. Nenacuclo, to tam jdu. Jdu tam dobrovolně. Hodně životů, to si koupím za 55. To je asi celá životnost. Jo, to je celá životnost. A pryč. No jenže kam? Tady to nikam nevede. No. Teď baborať, co po těch mracích? Po mracích to taky nepůjde. Tady po tom mraku taky ne. To jsem sem šel jenom kvůli tomu, abych si tady nakoupil, jo. Tady můžu spadnout, ale to jsem právě nechtěl. No, ale asi budu muset. Než si spadnu tam, kde jsem byl. Ne, vypadá to tady jinak. Já sedím na rozpadávající se plošině. Zajímavý. Ani nevím,
nevím, jak jsem to přežil, ani nevím, jestli jdu dobře, ale někam jdu. Nešel jsem tudy náhodou nahoru? Asi ne. Tak se mi to nelíbí. Bych řekl, že možná jo. No, takže ztratím cestu, to jsem teda nečekal. No, tak jsem se nevěděl, jestli jdu dobře nebo ne. Protože zatím teda vůbec nevím. Tady je nějaká cesta někam sem. A doleva, tady to myslím můžu přejít, jo. Doleva to nikam nevede, takže já musím sem. Takže asi opravdu jdu správně. No, sem bych se jinak nedostal. Dobře. No, tohle už zase vypadá povědomně, tak já nevím. A sem bych se taky nedostal. Tady můžu spadnout dolů, ale to se mi moc nechce, takže já půjdu radši nahoru. Červe, nebo moucho, nebo voso. No, tak tohle bude další peklo. Tak to jsem zvědavej teda. Tak to bude veselý. Tady budu zkoušet, až mi to někdy možná vyjde, ale... Čas ještě mám chvíli. A pak ještě mám se od toho odrazit tamhle na tu plošinu, jo, která tam náhodou má zrovna být v tu chvíli. Jsou normální. No jako nejsou normální tohleto. To si odpovím sám. Tak tohle je konečná. Tady vidím nápis konečná. Protože tohleto, jako vyskákat to jenom nahoru, je problém. A ještě tam být ve správný čas, abych skočil na tu plošinku a ještě po ní asi šel. Možná to mám nějak jako načasovat a ne tady skákat jak pako furt. Aha, by bylo možná chytřejší. Já nevěděl, jak daleko ona letí. Tak tohle mě ještě tady zoblo do hlavy. Strašení vosa, nebo co, to je nejhorší věc. Vyskočím a dopadnu zpátky už na pevnou plošinu. Prčit, vrátit se. Teď už se vrátím zase až dolů. To je hrůza tohleto. Poslední srdíčko. A ještě mám život. Tak to tady budu ještě hodinu skákat, než se mi to konečně nepovede. Skočím. Tak. Se mi to povedlo. Jako dobrý, se mi to povedlo, někam jsem se dostal, ale k čemu mi to bylo? Už tady najdu peníze a šutry. Ztratil jsem život. No tady nic není, ono to nikam nevede, pane bože. To byl nějaký bonus jenom. Takže ještě můžu spadnout sem. No, já jsem se ztratil normálně. Jsou dvě housenky, to jsem taky ještě neviděl, takže tady jsem ještě nebyl. To je hrozně zamotaný. No, nevím, mně to přijde. No tudy jsem nemohl jít nahoru, tady bych se nedostal, takže tudy musím jít jenom dolů. Nevím, proč tady jezdí tato plošina nahoru dolů. A tady už jsem byl? Ne, nebyl. Tohle je taky nějaký nový.
Někam to vede, se mi zdá. Tady je nějaká díra. Ale někam jsem došel. Nějakým zázrakem. Asi k bossovi. Dveře dvoje, takže vlezu do prvních. No vůbec nevím kudy, ale někudy jsem došel nějak někam. Tady si koupím život. Co je tamhle to stříbrný? Teda zlatý. Tohleto za 30. Koupím si to. Co to je? Pořád glide? Nějaký nevím. Takže můžu, když padám, tak už nespadnu na hubu. A budu glidovat. Srdíčka, mám padé, takže já si doplním doplná. Jo, ono to chce 55, no mně chybí 5 korun. Hele, tenhle ten páprda, co tady jezdí, nedá mi 5 korun. Dej sem 5 korun. Ježišimaria, já ho přeskočím, to se mi snad zdá. Dej sem 5 korun, ty parchante. Tak, ať zabiju. On mi dá šutr. Tak zabiju tamhle toho nahoře, ten mi dá prachy. Vrať se. No, konečně. Dej to sem, koupím si plnou životnost. Tak. Můžu pokračovat. Ještě je hrozně zpomalený, ty skoky. Zase, ne, tady bude boss, to už vím. Já si tady připravím, aha, nic nemám, tak si nic nepřipravím. A jdu k bossovi. Tady není boss. Já mám ještě 10 glidování. Ještě jsem to nevyužil. Tak tady bude boss. Ne, tady je pod zemí. To je nějaký ježek divnej. Nebo co to je? A opice? Tak to není podzemí, to je nějaká džungle. Podzemní džungle to bude. Radši to budu přeskakovat. Oni mě do toho stejně schodí. Hele, teď budu glidovat. Mám glidování 25. Jak to, že to nejde? Ono to neglajduje. Tak nevím, co to je. Jo, počkej, to je gold, to není glide. Já už ten glide nemám asi. Tak to nic, no. To bylo divný, že se mi to zvýšilo. Plošinky tady budou zřejmě proto, abych to přeskákal přes ně, tak to nebudu zkoušet padat. Co je tohle? To je nějaký had. Asi jo. Je tady bonus jenom. Takže já musím stejně spadnout dolů. To jsem, tady je nějaký hodně očatej netopér, který má nějak moc očí, jak jsem na to koukal. Tři oči. Protože má tři oči. Co to je? A tady jsou zase tři vosy. V podzemí, no. Než to nějaký, nějaká ta džungle, no. Podzemní džungle. A já tam nepolezu, tam bude zase jenom nějaký bonus. Doufám. Tenhle ten dýkobraz divnej. Ježiš, ono tam něco je. Já ho netrefím. No samozřejmě, že když tam nejdu, tak tam musím. A nevyskočím tudy? Vyskočím. Tak se mi to líbí. Paráda. Aspoň, že tu postavu můžu ovládat ve vzduchu doleva doprava. Opice. Ty blbá opice, když potřebuju tam být. No jasně, ty mi to ještě ujede.
je to pair. Když se podívám sem, nepodívám, nic tam není. Proč má tři oči? Nevím. Asi to třetí není oko, no, nebo já nevím. Ježiši Marian, nepadat po držce prostředkem. No, tady je asi nějaký červohat. A ježek. Všechno zeblo. Nemůžu potom líst? Nemůžu. Ale pomalu mi dochází životnost. Asi brzo ztratím život. A tady musím přeskákat zpátky. A mezi netopejrama to nebude veselý. No. Tady budu hodinu čekat, než to přijede. Pak tam vyjedu a zase spadnu. No, na to bych chtěl mít nakoupený ty zbraně, abych je zabil z dálky. A nemusel tady s nima bojovat tímhle mečíčkem. Kterým nikam nedopíchnu ani. No, jedno srdce, to není moc. Ježišimar, já jsem propadl tím. Mostkem. Děravej most tam udělaj. Tak to jsem nečekal. No, ještě ty mě tady otravuj. Já mám furt tendenci se tady skrčovat a ono to nejde. Tak nepropadnout. Ale šop nějaký divnej. Divný shop, co to má znamenat? Tam chci. Do divného shopu jsem chtěl vždycky. Tady máme glidování, tu flašku divnou a blesky. Tak já si radši koupím blesky, to aspoň vím, co dělá. Kolik mi bylo? 145. Tak si koupím ještě flašku, ať je sranda. Životnost mám úplně nula, to si tady koupit nemůžu, bohužel. A glidování na to už nemám. Musím tady skočit k tomuhle. No a spadnout dolů hezky. Až úplně na začátek, že jo? To bude nejlepší. Tak já tam zkusím vyskákat. Jsem zabil tohohle parchanta hezky. Dobře. Je to mrtvý. No, tady nechci spadnout. Asi musím za Ježkem. Ježku, pojď si pro smrt. Asi dlouhá chodba, když tak dlouho nejde. To můžu změřit chodbu podle toho, za jak dlouho přijde Ježek. Počkat, padat po držce na straně, to už jsem se naučil. Bych si tady zatím mohl vybrat nějakou zbraň. Tohle musím zabít, přes ty se nedostanu. Tak. To je dobrý, no. Takže půl hodiny pojedu a pak se musím ve správný čas odstřelit. Ale já jsem se odstřelil asi zbytečně brzo. Jo. Aha, zase vosy. Zase je musím kuchnout. No, tohle už bude horší. No. Tady to bude chtít načasovat. Nějak. Nebude, ale dobrý. Tohle už dobrý není. A rychle sem a rychle dál, ať mě nemůže schodit. Dobrý. No, pořád někam pokračuju, ale úplně jsem z toho zmatený, že to vůbec není přehledný, kam jdu. Jdu chvíli doleva, doprava, dolů a pak jdu z nahoru. Jsem
odskočil blbě. A tohle je vozící plošinka, nějaká je chodící. To mám taky chaos, nevím, která je která. Parchante, dobře, já tě zabiju takhle srabácky. Tak. Opičáka, toho tady musím, co je, sejmout. A i ty pasti, že můžu všude různě propadávat, to je zlý. Jsem blbě skočil, no, takže můžu čekat znova. A kdybych použil blesk, tak by ho to možná sejmulo. No. Takhle to sejmulo taky a je to. Takže skočím na tu plošinu. Ta je samozřejmě chodící. Rychle skočit pryč. A padat po držce dolů. Ježek už... No tak proti tomu nic neudělám, to mě prostě zobne. On mě nezobnul. Chyba. Byla chyba, tak mě zobnul teď, no. To je hrozně dlouhý level. Další pád. A tentokrát mě ježek zobne. A já půjdu rovnou pryč, protože už se s tím tady nebudu bojovat. Další shop, tady jsou speciální shopy. Tak co tady budou mít hezkýho? Životnosti. Koupíme velkou životnost. To znamená, že už tady bude boss, když si tady můžu koupit velkou životnost, tak to bejvá vždycky u bose. No, takže spadnu někam. Tady budou podle mě už finální dveře. Další shop. A ještě peníze mi to dává. To bude asi zlej boss. Tady bude život určitě. Já na něj nebudu mít. Tady není nic zajímavého. Samý životnosti, které už tady byly předtím. Tak to nevím. Ježišmarja. Dobrovolně jdu dolů, když mám být nahoře. Sně, vyskočení mi nevyšlo. Po druhý mi nevyšlo, protože netopér tam opruzuje. No, tak teď už mi to snad konečně vyjde. A boss furt nikde. Tohle mám přeskočit, jo. Jste normální. Jsou? Dobře, no. Jsem to chtěl jenom takhle... Co to je? Tady musí být díra. No, to bude boss. Nějaká ježibaba. Hodím tady to. Já potom můžu skákat, aha. Hoď to znova. Potřebuji si to předělat. Dělej tohle, ještě hoď to, tak. No, trošku jí to zabilo, ale teď to zabíjí mě. Já potřebuji zabít. Tak. Potřebuji zabít, nutně. Tak já tam mám vylíz do prčic. Já tam nevylezu, prostě. Tady jsou takový neviditelný věci, já nevím, kudy se tady leze vůbec. Ne. Já prostě nevylezu. Se nedá. Pak mě tady uzube, no. Ježibaba. Nějak jsem tam vylez, tamhle vlevo to jde, vpravo to asi nejde. Podle toho obrubníku, co tam byl, ten žlutej. Podepíšu se. Tak, zabral jsem dvě první místa. No, myslím, že by to stačilo. Nějaká ta grafika tady těch obrázků je krásná. Nebo těchto nápisů a tak. To je super.
té hře už je to o mnoho horší, ta hratelnost je teda ještě horší, protože hlavně kvůli tomu ty ostatní, všechny ty nepřátelé jsou takový normálně rychlí, nebo ještě rychlejší než normálně. Ale ten hráč je hrozně zpomalený. Takže strašně trvá, než někam jenom vyskočí, ještě když tam musí něco časovat, tak to trvá strašně dlouho, než se to povede. Jde tam hodně o ten čas, který když ubyde, tak mi to ubere životnost a pak mě to prostě zabije. No a teďka jsem šel zase takový strašně dlouhý level, nebo on možná ani není dlouhý, ale jak ta postava leze strašně pomalinku, tak to trvá strašně dlouho a vypadá, že je to strašně dlouhý. A ještě jsou ty levely takový strašně chaotický. Jako v normální plošinovce jdu třeba doprava většinou, nějak tak, ale tady jdu doprava, najednou pak jdu nahoru, doleva, zase nahoru, doprava, dolů a pak už vůbec nevím, kde jsem, ani jestli jsem tam už byl nebo nebyl a nakonec zjistím, že jdu třeba dobře, no, protože ono to ani moc jinam nejde. A je dobrý teda, že jsem dostal ten kód do toho dalšího světa, ale tady jsem skončil prostě u bose, u kterého jsem nevěděl, co jak dělat. To pozadí bylo takový strašně komplikovaný, že tam nebylo ani poznat, na co se dá vyskočit a na co ne. A jak jsem strašně pomalý, tak se těžko vyhne čemukoliv, co ten boss po mně hází. Ještě házal takový široký, velký věci. Takže tomu jsem se ničemu nevyhnul. Sejmul mě konec a můžu opakovat celý tenhle level. Ten kód se tam nepředvyplňuje, že jo, protože já když to tam teďka dám, tak to budu muset psát znova. No, takže to vlastně všechno znova psát. A celkově to vypadá jako kopie toho Wonderboye in Monsterland. Je to v tom vidět. Ale ta hratelnost, ale ten pohyb té postavy je prostě úplně jako jiná hra. To jsou takový tři hry v jednom. První je tato hezká grafika těch obrázků. Druhá je kopie Wonderboye. A třetí je ta postavička úplně z jiný hry, jakoby, která tam do toho nesedí tou svojí pomalostí. To padání je taky divný. Často musím někam spadnout a on začne padat po hubě. V tom pádu ještě vypadá úplně jinak, než vypadá, když normálně stojí a bojuje. Což je divný. Ale potom je blbý to, že já někam dopadnu, pak se tam z toho zpamatovávám. A během toho letu a pádu nemůžu sekat. Můžu se teda aspoň hejbat ve vzduchu, i ve skoku, to je dobrý. Ale během toho pádu nemůžu sekat, bránit se a když dopadnu, tak ještě se dobu zpamatovávám a mezi tím mě můžou zabít ty nepřátelé, co tam už dávno jsou. Takže to je trošku takový horší. Ale jinak řekl bych, že je to jedna z těch lepších her. No. A má tam pěknou mapu, jak se tam postupuje furt dál. Tak to je pěkně udělané. Akorát, že teďka já bych musel opakovat celý ten... On je to vlastně jeden level, ten jeden svět, no, tak co jiného bych měl opakovat, jo? Ono to zase dává smysl. Ale tím, jak je to hrozně zpomalený a utahaný, tak... No i když já mám vlastně kód do lesa, že jo? No, tenhle level byl spojený ze dvou, já jsem byl vlastně, nebo v hradu jsem byl. Já jsem byl v hradu a kód mám do lesa. No jo, takže ono mi to nedává kód ke každému světu. Asi po dvou, no. No nevím, no. Každopádně tenhle level byl rozdělený na dva. Já jsem byl vlastně v hradu, potom jsem propadl a byl jsem v tom podzemí. No a teď bych to musel opakovat zase celý. No. Takže kdyby to bylo v té době, tak bych to vypnul, už bych to nehrál, ale druhý den bych si to zapnul znova a zase bych se o to pokoušel od toho kódu. Takže jako a klasika. Takže já to vypínám a vylosuju hru na příště, což máme tady, takže odstraňuji Viking Child odečtu posílení platform, počkat, ještě musím připsat tady Martinovi dalších 30. Za minulou hru na přání. Teď odečtu posílení platform všem. A Mike už má 0. Příště bude vymazán. Ale teďka je ještě posílil NES jednou.
Takže uvidíme, z jaký platformy budu hrát něco příště. A to bude... A to bude Amiga. Mhm. Tak to si zase počkáme, než si tam načte ten seznam her. To máme tady. Takhle, šoupnu to tam. Tak. No a teď můžu teda říct, že tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A uvidíme, co vylosuju teďka za hru na Amigu. Minule to byly šachy. To jsem si moc neužil, i když užil jsem si víc, než jsem čekal. Byli na mě docela hodný, zabili mě až na konci. Tak v šachách to nebejvá, vždycky pravda, že mě zabijou až na konci. Většinou mi dají šachmat, ještě když mám všechny figurky, nebo většinu. Tak tady už mi to vybílili úplně všechno a pak mě dokuchali. Takže dneska to snad nebudou šachy. Zvětšuj se, hypnotický kolo. Ale bude to něco, doufejme, jinýho. Kid Gloves 2 The Journey Back. A to myslím, že znám. Myslím si, že je to takovej člověk s kijem. Taková modernější hra nějaká. Ale nikdy jsem to pořádně nehrál. Nevím, jestli je to dvojka a jestli je to vůbec tato hra, ale rozhodně jsem ten název slyšel a myslím si, že je to takovej ten člověk s kijem. No. Ale není to z pravěku, je to myslím normálně z města, že tam ve městě chodím s kijem. Nebo je to baseballka hnědá, nebo něco takového to je. Ale jak říkám, mělo by to mít, jestli je to to, co myslím, tak by to mělo být mít pěknou grafiku, protože je to modernější hra. Ale hrál jsem to tak 5 minut asi. Takže vůbec nevím, co mě tam čeká. Takže jsem rád, že si to zahraju teďka a konečně zjistím, o čem to je a jestli je to dobrá hra. Takže uvidíme.